večerem vás provázel a bylo mu velkou ctí opět být tady u vás v Mariánských Lázních. Ostravský chachár Lukáš Hrček, děkuju. Věřím, že se nevidíme naposled, zase někdy příště, ahoj. A teď prosím, přivítejme borce do posledního zápasu dnešního gala večera. Prosím do modrého rohu za pražský Mudroch tým. Petr Novotný! Mudroch tým Praha a Petr Novotný. Petrovi bude stát soupeřem v červeném rohu. Borec bojující za místní Mariánsko-lázeňský klub Ravana Gym. Martin Firma! Ravanáči Mariánské Lázně a Martin Firma! Zápas K1 ve váhové kategorii do 76 kg je vypsán na 3 kola po 2 minutách. Dámy a pánové, poslední zápas noci boje 10 je tady!
Strhující první kolo posledního zápasu podání Petra Novotného a Martina Firbacha. Tento zápas sponzoruje Fuente Café, Kolonáda Mariánské Lázně, D Klub Dileň, Správa městských sportovišť Mariánské Lázně, Kings Resort z Rozvadova a Sportservice Mariánské Lázně. Máme před sebou druhé kolo mezi 25-letým Petrem Novotným a o roku mladším Martin Firbach. Máme před sebou poslední kolo posledního zápasu dnešního gala večera. Já vás poprosím, abychom podpořili oba borce do tohoto posledního kola. Martin Firbach a Petr Novotný. Ceny tomuto zápasu věnovali Sport Studio Sandov, Nová Karna Mariánské Lázně, Imech Aero a letiště Kříženec Planá u Mariánských Lázní. Opět s voucherem, staň se pilotem, Marien Bar Waters Mariánské Lázně a pochopitelně James Rock Club Mariánské Lázně, který věnoval voucher ke konzumaci v hodnotě 300 korun. James Rock Club opět otevřeno 19.6. Coach is out. Poslední kolo dnešního gala večera může začít, dámy a pánové, Martin Firbach a Petr Novotný.
Zaboxuj! Zaboxuj! A je to tady. Čeká nás poslední vyhlášení dnešního gala. Poslední zápas proběhl mezi Martinem Firbachem a Petrem Novotným. Než bude vyhlášen vítěz tohoto zápasu, tak vás poprosím o velký potlesk pro oba borce. Poprosím oba borce do středu ringu. Dámy a pánové, vítězem posledního zápasu dnešního gala večera se stává na body 3-0 borec Modré horou Petr Novotný! Opravdu krásný zápas. Petr Novotný, vítěz posledního zápasu za pražský Mudroch tým Petr Novotný! Jeho soupeřem byl místní borec, bojující za Ravana a Jim, Martin Firbach! Děkuji oběma borcům, opravdu to byl krásný vyvedený zápas, plný dynamiky, tvrdosti a přesných ran a kopů. Zaslouží si oba obrovský potlesk. Dámy a pánové, chci vám poděkovat za účast. Děkuji, byli jste výborní. Udělali jste super atmosféru a já vám za to povolím, pojďte dolů a pojďte na round. Snězte to, co zbylo. Děkuju všem! Lidi z Ravány, pojďte do ringu. Všichni z Ravány do ringu, prosím.